Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z u dalšího dílu z This War of Mine. Začíná nám desátý den a opět nás tady vykradli. A už by to opravdu chtělo si postavit ty barikády a snad se k tomu tentokrát dostaneme. Vzali nám něco? Vzali nám 2 filtry na vodu a 3 vody, no to je krásný, to je úžasný. A Bruno byl lehce zraněn a Pavle byl lehce zraněn, takže jsme všichni zranění. Zajímavější ovšem je to, co přinesla Káťa z nemocnice. To je to hlavní, protože máme zeleninu, máme 8 tady komponentů, 6 dřeva, nevím, jestli bude stačit na barikády, protože na barikády potřebujeme, myslím, že 10 dřeva a nevím přesně, kolik nám toho zbylo z minula. 3 konzervy, 4 tady součástky, hnojivo dokonce, tabák, bandáž a tady, ne, to jsou ty domácí léky a tady nějaký bandáže. Takže snad to bude stačit zase na chvilku. Problém ovšem je, že jsem tam poslal Káťu, která je tak trošku citlivka a hrozně jí vadí, že jsme vykradli nemocnici. No není to úplně nejhezčí, že jo, je to ta nejkrásnější věc, co jsme mohli udělat, ale prostě hold, co se dá dělat, že jo. Potřebujeme nějakým způsobem přežít a nepřežijeme tak, když budeme strašně milí a na všechny super hodní. A jako nikoho jsme nezranili, vzali jsme si, co jsme potřebovali a to myslím, že je důležitý. Myslím, že Brunovi by se hodila nějaká ta meducínka bylinková a Káťa mezi tím, ta je velice hladová, unavená a smutná, to je blbá kombinace. A Pavle je unavený, zraněný, nemocný a hladový, což je snad ještě horší kombinace. A kolik máme stupňů? Máme 15 stupňů. Máme nějaký palivo vůbec? Káťo, bych se prosím tě podívat, jestli máme nějaký palivo. No asi nemáme, že jo, když tam není nic, tak se zkusíme. Jak je na tom? Máme 16 dřeva, to je poměrně fajn, nespálíme knížku nějakou. Máme nějaký filtr ještě? Máme 0 filtru, super, tak vodu si nevyrobíme, to je prostě úžasný. Já se potřebuji podívat, ale co potřebujeme tohle, na to potřebujeme 10, můžeme vyrobit jenom jednu, no tak vyrobíme jednu. Aspoň tak a Bruno, běž vařit, Bruno. Bruno, jdi vařit. Kam jde? Aha, ona to možná jde rovnou zabarikádovat. Máme vodu vůbec? Nemáme vodu. My nemáme vodu. To je úžasný. Chytilo se nám něco? Chytili se nám dva. Tady dva kousky masa se nám chytily do pasti. A Káťa tady staví barikádu teda. Dobře. Jo. Já myslím, že si budu moc vybrat, kam to chci dát, protože těch děravých míst je tady trošku víc. Někdo je u dveří, kdo pak je u dveří? A help me please, help me, ok, tak Káťa až to dodělá, tak mu otevře, ten vypadá teda všelijak, ale jasně, ano, chápeme to, jsi smutná a cítí se blbě, že jsi kradla. A čau sousedé, potřebuješ pomoc, ne, že bude chtít zase léky, co chceš, přeji hezký den, bydlím dole v ulici a všiml jsem si, že jste v této opuštěné budově, mám pro vás nějaké novinky, byl zde humanitární balíček schozen minulou noc a většina kontejnerů byla zkonfiskována rebeli, ale vím o některých, které vlastně přehlídli, které nezabrali, spadly do nějaké zóny, která vlastně nikomu nepatří, takže by to teda mohlo být nebezpečný, ale pod rouškou tmy bychom měli být schopni to zvládnout. Ukážu ti, kde to je, když mi pomůžeš něco vodné splatí. No, takže můžeme poslat Káťu pro nějaké věci, což samozřejmě je super, ale tady samozřejmě nebezpečí, že by ji mohli zabít. A vzhledem k tomu, že to je ufňukaná holka, tak no,
já myslím, že i kdyby ji zabili, tak se nic nestane. Ne, si dělám srandu, ale jo, pošleme ji. Pošleme ji, teďka ji stejně nějak extra nepotřebujeme, takže běž, Káťo, zavři dveře za sebou, prosím tě, a mazej. Dobře, máme jídlo, ale nemáme, co nemáme, tak nemáme vodu, protože nemáme ani filtr na vodu. Si musíme nějaký vyrobit. Hele, dáme teda nějakou pastičku, jo. Buď tam můžeme dát konzervu teda. Nebo tam můžeme dát hnojivo. A nebo tam můžeme dát jedno to maso. No. Na tu zeleninu, vlastně na tu dvojitou porci potřebujeme jenom jeden kousek masa. Takže stejně nám... Jo, dáme tam tohle z toho. Hnojivo si nechám třeba. Třeba se vlastně bude hodit potom, až budeme potřebovat... Ale běžte se kluci najít se běžte. Lopatu asi ne. Až budeme potřebovat vlastně hnojivo na zahrádku a takhle. To by bylo fajn, to by se mi fakt líbilo. Co můžeme teda vyrobit? Můžeme vyrobit workshop, ale my potřebujeme tu garden, což je teda sakra náročný, protože budeme potřebovat ještě 10 těch komponentů a 24 dřeva. Mm-hmm. Máme kolonu? Máme kolonu, ale nic z ní neděláme, protože nemáme vodu. Já bych mohl teda vyrobit filtr aspoň. Tak, za 3 komponenty budíš. Z toho uděláme tady vodu. Tak, Pavle, ty si běž lehnout, prosím tě, ty jsi... Ne, běž si lehnout, Bruno se půjde podívat na tu kolonu, co vlastně potřebuje. Já mám nějaký pocit, že tam je cukr zapotřebí a je tam voda samozřejmě a palivo. A my všechno vlastně máme, 3 vody, super, tak uděláme alkohol. Protože až přijde zase, jak se jmenuje, Franco nebo něco, tak to můžeme vyměnit. Tak jo. A pak ještě bych mohl vyrobit jedno palivo a... No vlastně ne, palivo mám, já jsem vůbec vyráběl, filtr nebo palivo? Filtr jsem vyráběl, palivo jsme měli, že? Filtr jsem vyráběl, dobře. Dobře jsem to udělal, ale potřebujeme jedno palivo ještě se ohřát, je třeba se ohřát 15 stupňů. Možná bych mohl zatopit. Ne, dobrý, ne, díky Bruno, je mu teplo. tak nebudeme plejtvat palivem na zatápění. To je pravda, takže uděláme tohle. To by nám mělo vyrobit snad 4 kousky vody. To by mělo být fajn. A běž se teda ještě najíst, protože ty jsi taky nejedl. Káťa nejedla a ona je velice hladová, tak snad přiveze i nějaké jídlo. To by se opravdu hodilo a hodilo by se, aby Pavle byl docela fit. Hele, běž, utíkej dolů, stejně nám už končí den a potřebujeme někam jít. Teď otázka, kam půjdeme, jestli půjdeme zpátky do nemocnice s Pavlem. Snad to třeba na něj nebude tak působit, jako na Káťu. Končíme den. Možná, anebo jestli se nám neobjevilo něco novýho. Nic nového se nám neobjevilo. Spát bude tenhle Jouda a scavengeovat bude Pavle, který je nemocný a zraněný, což je docela takový blbý, ale... Nějaké jídlo, nějaké materiály, hodně léku, obrovské množství součástek a já potřebuji teďka hlavně součástky. Jídlo tak nějak máme, jo, jídlo nějak máme, ale potřebuji součástky. Co ten hotel? A small screams on sometimes are coming from the building. No je lepší se od ní držet dál, no to je super. So it might be worth the risk to pod vojenskou kontrolou. V obrovské množství zbraní, v obrovské množství součástek. Už by to taky chtěl udělat nějakou zbraň, ale s armádou se do křížku dostat jako nechci zase. Uh,
Hugemans, to je ta vila, no. Já potřebuju pilku sakra vyrobit, abych se mohl dostat tam, vlastně v tom kostele bylo něco. A ne, ještě v tom skvotu bylo taky. Obrovské množství materiálu. Co tohle? Ty budovy. We had better careful if you decide to go there. The shady looking, well armed. Dobře vyzbrojení individua. Obrovské množství jídla. Ta škola. Jsou rebelové. Já myslím, že tu školu jsem tak nějak prošel, ne? Tam mě zarazily zase nějaký mříže nebo něco takového, co bez pily se dál nedostanu. A nebo myslím, že lopata ještě někdy mě... To bylo, myslím, že v tom skotu nebo vlastně v tom kostele, tam se šlo podhrabat. Půjdeme asi do nemocnice znova. Stejně jdeme hlavně pro ty součástky a tady jich je ohromné množství. Takže není třeba se bát, že by snad z toho byl nějaký rozhozený chudák. Nic si brát nebudeme, možná nějaký šperhák. Jeden si vezmeme, kdyby náhodou něco tam bylo, co bychom mohli otevřít pomocí šperháku, ale nechci tam brát zase tak nějak extra věci, jak jsem to bral minule. Teď by to snad mohlo být dobrý. Vezmeme jenom součástky, tady jich je spousta, se povaluje po zemi. Koukneme se ještě do vyšších pater, tam jsme nebyli s Káťou. Tenhle ten Yoda mě tady štve, teda tady je doktor, potřebujeme zásoby více než kdykoliv jindy. A nějací parchanti nás okradli. To mě mrzí, no, to taky hajzlové, to se nevidí teda, že by okrádali nemocní a nemocnici. To je fakt děs, teda. Já se tady jenom podívám, jestli jsem tady něco nezapomněl minule, víš co, já jsem tady byl a myslím, že jsem tady něco nechal. Jo, tohle to myslím, že vypadá docela jako moje věci. Ach jo. Pojďme se podívat ještě nahoru. Já jsem si právě všiml, že tam bylo víc pater. A tady je docela dost lidí, no, tak to bude blbý. Čau. Jasně, nebudu dělat nic stupidního. Ty bláho, tady je věcí. Tady je taky docela dost věcí, ale tady se to nedá zavřít, oni mě uvidějí. Please behave your... Prosím, chovej se slušně. Jsi v nemocnici. Some of the person, but some just left, I don't blame them. Jo, někdo umřel, někdo odešel, ale že je nevinný. Kam jdeš, sestřičko? Tak jdi. Ta-ta-ta-ta-da. Dobře, tak se podíváme, co mají tady. No, co to je? To jsou ty bandáže, co? No, tak si to vezmeme, proč ne? Když už je to tady. Dostaneme se do tohle? Bude tam něco zajímavého? Já potřebuji materiály, teda hlavně komponenty, součástky, všechno možný. Ale cigára, proč ne? Bruno kouří, tak on si to vezme. Akorát nevím, proč by zavírali teda cigára do skříňky, tam spíš měli zamknout ty léky, co byly tady. To by myslím, že bylo daleko vhodnější. Dole byly nějaký ty komponenty, oni byli tady teda, ale tam to hlídal ten parchant, no, tak se podíváme ještě třeba sem. Ten tady spal před chvilkou. Sestry jsou tady jako andělé, no, to jsou teda. Ale nevím, jak dlouho to vydrží bez léku. Tak, tohle to by mělo být, tohle by snad mohly být nějaký komponenty. Vypadá jako nějaká suť. Jo, to přesně potřebujeme. Co je tady? Co zajímavého? Oho, jídlo beru vždycky a hnojivo teda taky. Tohle to vezmeme, protože na to máme místo a tohle to brát nebudeme. Tak, pojďme se podívat ještě sem. Hele, tamhle stává. Ne, to ještě nemůžeš spát. Nebo se někam, jdi si projít. Hele, mám cigáro, tady běž. Hele, tady byl nějaký chlápek, sakra. Jsem se ani nevšim. Já se potřebuji kouknout na ty komponenty. Potřebuji. Tady, že by bylo něco. Co je tady? Tady jsem byl vlastně, že jo? Tam bylo. A tam furt bude oxidovat, tak půjdem dolů. Hele, ona nejde pryč, dobrý, tak nic.
Nejde pryč, tady nic není a tady dole. Mě sleduje ten parchant. Nesleduje, dobrý. Co tohle? Můžeme vzít tady? Tady jsem něco myslím, že nechal minule. jo. Můžu to vzít ještě? Ne, už ne. Vezmeme tabák, ale já potřebuji hlavně teda ty kurník šupaty součástky. Tenhle Yoda, jdi, hele, hezky si jdi projít někam. Já si tady potřebuji, jasně, máš, koukáš na mě, pozoruješ mě, sleduješ mě, dobrý, tak mě sleduj spouzdálí, prosím tě, děkuju. Já se tady podívám do těch sutiny, snad nikomu vadit nebudou, co? Ne. Co zahodíme? Domácí tabák zahodíme určitě a dřevo stejně potřebujeme. Co zahodíme? Tabák. Ne, ten se bude dobře prodávat, součástku. Co můžeme zahodit? To všechno je takový drahý. Tabák zahodíme. Nepotřebujeme, potřebujeme teďka ty součástky hlavně. Ale ten si čte knížku, tak snad nedává pozor. Já potřebuji dřevo a součástky, ještě mám nějaký místo pro ně, tak snad se tady něco najde. Ale dřevo se tady našlo. A dvě součástky, výborně. Tu pistol, že bychom zahodili? Ne, necháme si ji. Tak a jdeme domů. Jdeme domů. Jsem zvědavý hlavně, co přinese Káťa, nebo spíš, jestli se vůbec vrátí Káťa. To bude taky zajímavý sledovat. A já myslím, že už můžeš, chlapče, utíkat, protože už je zbytečný se ploužit. Tak, stává 11. den. Když se nahraje někdy. Outbreak of crime, tedy vypukl nějaká vlna zločinu nebo něco takového. Ale mám ke pocit, že Pavle je z toho docela v klidu. Pavle je v pohodě. Káťa přinesla kafe, ale vodu a jídlo. No tak to je krásný. Takže s těma skvělýma zprávama se s vámi rozloučím a na 11. den se podíváme zase příště. Udělal se nám alkohol, tady se nám chytlo jídlo. Já mám taky pocit, že všechno se to začíná tak nějak trochu obracet k lepšímu. Tak já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se zase uvidíme příště. Tak čau.